My zdravíme k tomuto biblickému probírání slova s bratrem Frankem. Všechny bratry a sestry, všechny přátelé daleko ve světě, kteří se online připojili zcela srdečně. My jsme Bohu vděční za jeho slovo, za tu poslední zvěst. Neď Pán nám společně požehná, nežli bratr Frank nám bude mluvit a čtu slovo písma ze Židů. 11. kapitola. Židům 11 od verše 3 a 6. Věrou rozumíme, že učinění jsou věkové slovem Božím. Takže z ničeho je to, což vidíme, učiněné. Věrou lepší oběť Bohu obětoval Abel, nežli Kain, skrze kteroužto to svědectví obdržel, že je spravedlivý, jak sám Bůh darům jeho svědectví vydal a skrze tu víru již umřev, ještě mluví. Věrou Enoch přenesen jest, aby neviděl smrti a není nalezen, protože jej Bůh přenesl. Prvé zajisté, než jest přenesen, svědectví měl, že se líbil Bohu. Bez víry pak nemožné jest líbit se Bohu, nebo přistupující k Bohu věřití musí, že jest Bůh a těm, kteří ho hledají, že odplatu dává. Prosím, není bratra Franka. Také já bych chtěl všechny srdečně pozdravit a také ty mnohé pozdravy předat, zvláště tak od bratra Müllera, od východního pobřeží, od všech bratří z celého světa. Jediný, který tentokrát žádné pozdravy nemohl poslat, je bratr Gideon Gonga. Pán jej vzal domů. My jsme za tu službu, kterou směl činit, velice, velice vděční. Nož, my přicházíme vždy hned k věci. Jednoduše se jedná o to, že my čas a hodinu poznáváme a my jsme to v úvodním slově slyšeli. Jedná se o tu víru, když jsem před nějakými dny slyšel, že v sousední zemi otázka kladená jest, kolik jich věří v Boha. A potom ten výsledek, že 51% křesťanského národa uprostřed v Evropě nevěří v Boha. I to mě velice pohnulo, jestliže již lidé
nevěří v Boha, nemohou, v koho pak chtějí věřit. A když bychom tu druhou otázku dali, co dělají ti dotyční, kteří sami o sobě tvrdí, že v Boha věří, ale žádný vztah k němu nemají. Žádný vztah k jeho slovu, k jeho spásnému plánu. Nuž, co je s tím? Ty jedni nevěří vůbec, ty druzí věří, co chtějí, a potom se dostáváme tomu nejcennějšímu výroku našeho pána. Kdo ve mně věří, tak jak písno praví. O, jak vzácné by nám to mělo být, že my nyní smíme věřit. Tak a to, co písmo říká. Butterbork přečítal o Enochovi, že on před vytržením to svědectví měl, že Boží zalíbení na něm spočinulo. Bratři a sestry, o to se jedná také dnes, abychom nejenom o zvěstí mluvili, nejenom o tom, že Bůh něco zvláštního v našem čase učinil a že on bratra Branhama mimořádném způsobu požehnal a ku požehnání ustanovil. Ano, jak je psáno, to slovo páně vždycky přicházelo nejprve těm prorokům a ty proroci ti to dále dávali. Starozákonní proroci ti to, co v Novém zákoně nastat mělo, dopředu předpověděli, a potom je psáno o Janu Křtiteli, že on více byl nežli prorok. Proč? Protože on nejenom předpověděl, že ten spasitel, ten mesiáš přijde, nýbrž mohl říci, tam je ten beránek Boží, kterýž ten zích světa odnáší, a jemu dopředu bylo řečeno, na kom ty uvidíš, že ten duch přichází dolů, ten to jest, který duchem a ohněm křtít bude. Muži Boží ti odkazy obdrželi. Oni věděli, co mají říci. Totiž to, co Bůh jim naložil a zjevil. A že my, milí bratři a sestry, nyní v prorockém časovém úseku žijeme, to jsme všichni rozuměli. A my můžeme do celého světa
vyhlédnout, nahlédnout a potvrdit, že všecko, co náš Pán o konečném čase psal, chtěl psát, ať u Matouše 24, Marka 13, Lukáše 21, všecko se před našimi zraky plní v přírodě, ve všech úsecích. Vidíme to také nyní, ten vulkán a ta voda je nyní zkažená skrze lávu, teda do moře plyne. Katastrofy každého druhu se dějí daleko ve světě. A my smíme z plného přesvědčení opakovat, co náš Pán řekl. Jestliže to všecko vidíte, že se děje, pozdvihněte vaše hlavy vzhůru, neboť vaše spasení se blíží. Jak vděční můžeme být, že Bůh ten Pán svého služebníka a proroka bratra Branhama v našem čase poslal, aby z jedné strany ty skryté tajemství, které ve slově byly, zjevil a z druhé strany to plné evangelium ještě jednou celému světu zvěstovat. Jednoduše to náleží dohromady. Z jedné strany to zvěstování slova a z druhé strany to zjevení tajemství. A potom se plní, člověk nežije samotně z chleba, nýbrž z každého slova Božího. Ale řekněme i to, ze vší zetelnosti. Bible tu mají miliardy lidí a tím by vlastně měli Boží slovo doma. Ale je to písmeno, se kterým oni nemohou nic začít. To písmeno musí skrze ducha být zjevené. To psané slovo musí se stát živým, zjeveným, svatým slovem, které nám osobně nás oslovuje a nám osobní obecenství s Bohem tím Pánem daruje. Vy všichni víte, že mi to připadá za těžko na prožití se vracet, ale náleží to jednoduše k tomu. A my to v našem probírání slova hned ještě uvidíme. Obojí náleží dohromady. To zvěstování slova a to rozdávání usladněného pokrbu, obojí náleží dohromady. Ale jsou to dva různé úseky v království Božím. Mně jest obojí naloženo. Tak, jak i bratr Branham jemu řečeno, jest z jedné strany tu zjest slova
nést a z druhé strany duchovní pokrm uskladnit. A bratři a sestry, mám to skutečně ještě jednou opakovat, že bratr Branham přesně sedmkrát zetelně řekl, že on ten pokrm má uskladnit a také uskladnil, jak on to na počátku a na konci sedmé pečetě 24. března 1963 řekl a potvrdil. Ale ten stejný prorok, ten stejný muž Boží mi řekl před svědkem Woods a Sotman, ten pokrm, který ty máš uskladnit, je to pro tento čas zaslíbené a zjevené slovo. Vy všichni víte, vždyť vy znáte mé svědectví i tu zprávu o Matouši 24, skrze Ducha Svatého jsem to od samého počátku věděl již v 70. letech, k čemu pán mě skutečně povolal, a když mi to pak od pána samého řečeno bylo, ano, s tím okamžikem, bratři a sestry, a pokaždé, když pán ke mně mluvil, tak nebyl 3 metry ode mě vzdálen. On stál přímo přede mnou, pokaždé. Já jsem to jednoduše tak musel říci, ale nyní my ani na ten čas, ve kterém žijeme, nezajdeme blíže ani na to, co jsme zrovna již řekli. Boží povolání zůstávají a pán dává přesné odkazy, co děláno a také, jaké biblické místa se plní. Prosím, milí bratři a sestry, to slovo v úvodu mějte ve vašem srdci. Enoch, ten měl Boží zalíbení před svým vytržení. My potřebujeme Boží zalíbení před naším vytržením. A my nechceme jenom o vytržení a toho vzetí hovořit, nýbrž o tom, že pán nyní skutečně přímo před jeho příchodem a dopuste ještě jednu poznámku. My slyšíme nyní kázání z těch 60. let od bratra Branhama a my slyšíme kázání od bratra Franka z těch 80. let. A představte si to, co před 60 nebo 40 lety kázáno bylo, by dnes mohlo být kázáno. Ten Duch Boží vždy vede do vší pravdy. Ale dnes přímo
před tímto vysíláním mně přišlo kázání bratra Branhama na paměť to myslené mistrovské dílo z 1964, když on viděl, že ta nevěsta ze stejného kroku vzata byla a že viděl, jak ta nevěsta do stejného kroku se zpět navrátila. Bratři a sestry, nyní je ten čas, kdy my stoprocentně s Bohem a Božím slovem souhlasit musíme v plném stejnou kroku do něj v zavedení a nech Pán ty biblické místa, které nyní budeme číst, k tomu použije, aby k našemu srdci mluvil. A nechť mi skutečně čas a hodinu zvěst a zvěstovatele poznáme a víme, že žijeme na konci času milosti. Prosím pěkně. My čteme Efeským kapitola 1, Efeským 1 od verše 7 až 10. V němž to máme vykoupení skrze krev jeho, totiž odpuštění hříchu podle bohatství milosti jeho, kterouž rozhojnil k nám ve vší moudrosti a opatrnosti, oznámiv nám tajemství vůle své. Ano, on nám to tajemství vůle své zjevil. Podle dobré líbosti své, kterouž to líbost předložil byl sám v sobě. A vy v dokonání plnosti času v jedno shromáždil všecko. My jsme Pánu tak vděční. Takové biblické místa mohou a museli by u každého kázání být čtené. Spasení skrze krev beránka. My nenáležíme již sami sobě. Náležíme tomu, který tu cenu zaplatil, který naši vinu vyrovnal, dlužný zápis roztrhl a který nám svůj věčný život z milosti daroval a nás za syny a dcery Boží udělal. My chválíme tu sílu jeho krve, neboť v tom byl ten Boží život a tento Boží život ten ve všech spasených zjevené bude. A potom to jde o krok dále. On nám to tajemství své vůle zjevil. Haleluja. Chvále na veleben, nechť jest náš Pán. To je Boží realita. On nám to tajemství své vůle zjevil. Totiž to, co on pro tento časový úsek z milosti určil. A my se nemodlíme jenom tvá vůle se staň, nýbrž
je to přání našeho srdce, tvá vůle se staň. Tak jak v nebi, tak také na zemi. V nás, skrz nás, s námi. O, jak vděční můžeme být, že my můžeme potvrdit, že on nám to tajemství své vůle zjevil. Jemu nechtě vzána čest. Jdeme nejprve. My čteme z Efeských 4, od verši 11. až 13. A on jest dal některé zajisté apoštoly, některé pak proroky, jiné evangelisty, jiné pastýře a učitele pro spořádání svatých ku dílu společnosti, služebnosti ke vzdělání těla Kristova. Až bychom se zběhli všichni v jednotu víry a poznání Syna Božího v muže dokonalého, ve víru postaví plného věku Kristova. Amen. K tomu můžeme říci. Pán ty různé služby do církve postavil na to, abychom všichni ku plné jednotě dospěli. A nejenom mínění, nejíž výklady, kde nic vlastního už nemůže být přinešeno sebou, kde už jenom Bůh ke svému právu přijde. Ta církev je sloupem a základem pravdy. Tedy to spasení skrze krev beránka, to zavedení do tajemství Božího, které co lidé vzpomínají, skryté bylo, a potom ta církev se svým Božím pověřením ku vykonání vůle Boží na to, aby skrze tu církev každé zaslíbení své naplnění nalezlo. O, jak věrný je Bůh, jak je nádherný Bůh, že my to nejenom čteme, nýbrž nyní přímo smíme prožívat z milosti. Ten čas všech výkladů a bludných učení, ten pro církev živého Boha, jednou provždy pryč. Už jenom to, co Bůh ve svém slově řekl, to bude zjistováno a věřeno. Ano, náš Pán, tak to můžeme opakovat, řekl, kdo ve mně věří, tak jak praví písmo. Dnes hledá Bůh lidi, kteří jenom tak věří tak, jak písmo praví, a pak Boží zalíbení může na nás spočinout. Čteme další. My čteme z 1. Timoteova 1. kapitola, verš 12. Proto děkuji tomu, kterýž mne zmocnil, totiž Kristu Ježíši Pánu našemu,
že mne za tak věrného soudil, aby mne v službu té postavil. Druhou Timoteovou 4, verš 17. Aby skrze mě to zvěstování k závěru přivedeno bylo. A všichni pohané to dostali slyšet. A tak jsem slamy lva štěstně zachráněn. Drazí bratři a sestry, tolik víme všichni, žádný prorok už nepřijde, žádný boží muž už nepovstane. My jsme skutečně v posledním úseku dorazili. A Pán to pověření dal jeho slovo zvěstovat na to, aby všechen svět skutečně celý svět se dozvěděl o tom, co Bůh pro tento úsek určil. A že to zvěstováno a věřeno a přijímáno jest. Zrovna tak to další biblické místo, které jsme četli. Pánu se to líbilo, ať to ty proroci byli, které vzal, anebo ty apoštoli. Každý věděl přesně, co on má dělat, co mu Pán přikázal, a tak všichni své pověření splnili, a já smím říci, i já hledím na 55 let zpět a to pověření jsem vykonal podle nejlepšího vědomí a svědomí. A jsem Pánu vděčný, přirozeně. To stáří nezůstalo stát, a jestliže pak 88 dosahli, potom už přijde jenom 89 a pak přijde 90. To mohou mladé lidé, nemohou sila sebou cítit, ale já jsem Pánu vděčný, který mi sílu dal ve všech těchto letech, ve dne i v noci, ty cesty dělat a to slovo, to zjevené svaté slovo, které my jako zvěst konečného času nazýváme na celé zemi zvěstují. Děčný jsem tomu, který mě do své služby ustanovil, a skutečně jeden bratr Alexandr, kterého jsem osobně vůbec neznal, zavolal a řekl, bratře Franku, my věříme ne v tebe, my věříme v Boha, který tebe poslal. Tak to přeci bylo bratrem Branhamem. My nevěříme v bratra Branhama, my věříme v Boha, který jeho povolal, pověřil, poslal, požehnal a ku poženání ustanovil. Jsou mnozí, kteří skutečně jenom na bratra Branhama odvolávají. A potom oni používají citáty o sedmi hromech, o 77, o zjevení 10. Pak oni používají citáty, které
sám od sebe přinesl. Já osobně jsem jenom na tom zainteresován, co on v pověření Božím řekl. A nechť všichni, tak jak bratr Alexander, také bratr Branáma, oproti jemu dnes zřetelně nahlas řekne: William Branham, já nevěřím v tebe, já věřím v toho Boha, který tebe poslal a pověřil. Potom všecko, co on sám řekl, až ku tomu výroku, já tu cestu ještě jednou budu rajtovat, a tak nějaký výrok, který on učinil, všecko napravo, nalevo necháme ležet, a to vzácné, drahé, svaté slovo Boží, které on v pověření Božím zvěstoval, věříme. A jenom to já dávám dále. Čteme ještě jedno biblické místo. My čteme ještě k tomu z 2. Timoteova 4, verš 1 a 2. Ich beschwöre dich vor dem Augen angesicht Gottes. Radě, Christi Jesus, sein pod přísahu, který jednou živé a mrtvé bude soudit. A při jeho zjevení a při jeho královském panování zvěstuj to slovo, povstaň s ním, ať ty včas abo nevčas přijdeš. Trest si, žehři, napomínej ve vší tichosti a učení. Dík buď Pánu. Přímo potom přeci následuje ten text, neboť přijde čas, že zdravého učení nebudou přijímati, ale mají se svrablavé uši podle svých vlastních žádostí hromadžování sami sobě budou. Ale tebe stavím pod přísahu před tváří Boží, kaž to slovo. Bratři a sestry, promiňte, když ještě jednou to nalezne zmínku, ale zrovna tak, tak jak Pán mě, Matouše 24, verš 45 a 47, provolal a s těmi uší, nebo lépe řečeno, ten hlas přišel zprava, s tímto uchem slyšel. Přesně tak. Ten stejný Pán mě přikázal, můj služebníku, staň a čti 2. Timoteovou 4. Bratři a sestry, to vás všecky, toho jednoho, ti se budou z toho těšit, že Pán nejenom nad svým slovem bdí, nýbrž nad těmi, které on povolal své slovo zvěstovat. A potom já tě stavím pod přísahu. Tehdy to Pavel Timoteovi adresoval, tentokrát to Pán přímo mě adresoval. A tak jsme jednoduše vděční, že my v našem čase tu přítomnost Boží, to nadpřirozené,
smíme sebou prožívat, představte si, když od odchodu bratra Branhama v prosinci 65 pán by už nikdy nemluvil, kdyby žádné odkazy nedal, kdybychom jenom na to mohli sáhnout zpět, co on učinil, a ne, nemůžeme svědčit, co on v průběhu těchto let činil, odkazy dal, těmito uši jeho hlas pokaždé slyšel. Jaká milost! Náš pán je ten stejný. Ale bratři a sestry, vy jste to jistě rozuměli. Nejedná se o Williama Branhama. Nejedná se o bratra Franka. Jedná se o to, aby ten živý Bůh ve jménu Ježíše Krista své dílo spasení v našich dnech k závěru přivedl. A že on své nadpřirozenou přítomnost zjevuje. Že on mluví, odkazy dává, teď vy víte, jak často mě odkazy dané byly. I to jsem již několikrát svědčil. Já každého můžu říct na to místo a říci, zde se to stalo. Ale nyní ještě jednou k jádru našeho zjistování. Jako výsledek musí ozdobená, dobře připravená nevěsta z toho vzejít. To slovo páně je k tomu posláno a to ven zavolání, oddělení, aby všecko zase do původního správného stavu zpět zavést. Nejenom o tom kázat a o tom slyšet, nýbrž sami sebe biblicky nechat zařadit. Bratři a sestry, ten čas je zde. A jestliže my pozemsky nahlížíme, do těch kruhů těch hledíme, kteří to slovo věří, všichni procházejí zkouškami v těch rodinách, v manželstvích, všude jsou nouze, ale zrovna tak máme svědectví o uzdravení, o rakoviny, uzdravení, svědectví o tom, co Bůh z milostí učinil. Svědectví o osvobození, jak pán syny osvobodil, kteří byli zvázané. Máme svědectví od těch, co Bůh v našem čase učinil. A potom zvláště ty svědectví bratří, kteří jednoduše píší, více než 30 let jsem tomu a tam tomu učení následoval, ale Bůh mi milost daroval, že nyní skutečně srdečně věřit mohu, co a jak písmo říká, že Bůh nejenom nový začátek, obojí pokračování udělal a že pán
Nyní skutečně všecko ke závěru vede. A tak, jak jsem v jedno z posledních kázání citovali ze Zachariáše 4, Pán sám své dílo k závěru přivede. On je ten závěrečný kámen, on je ten úhelný kámen, on je alfa a omega. On začal, on také dokoná. A že my v tomto čase přímo do spásného plánu Božího sebou vzatí jsme. Zdali jsem já věděl, že Bůh takové zaslíbení dal proroka poslat, nežli ten veliký a hrozný den páně přijde. Zdali jsem kdy věděl, že Bůh bratra Branáma již 1933 pověřil tu zvěst nést. Zdali jsem já ty věci věděl. Zdali jsem něco mohl podniknout a tu stopu nalézt. Bůh, ten pán, skutečně od 1949, když jsem poprvé od bratra Branáma a jeho službě slyšel, ty cesty otevřel. A když já na ty různé rázy myslím, když jsme u stejného stolu seděli, jedli a pili, ve stejném autě jeli, ve stejném shromáždění byli. A to jsem zřejmě již jednou řekl, vy všichni víte, v USA se všichni věřící rozlučují úplně jedno, jakého společenství víry. Oni náleží, Bůh ti poženej a Bůh ti poženej. Také s bratrem Branámem. Každé rozloučení bylo Bůh ti poženej. Ale 12. června 1958 v Dallas, Texas, když bratr Branham o zvěstí, o pověření, když všechny tyto věci řekl a ten okamžik přišel, kdy jsme se rozloučili, tak to objímání nebylo jenom ruka natažená, Bůh ti poženej, takové objímání srdečné a jeho slova nikdy nezapomenu, které přitom vyslovil. Bratře Franku, ty se vrátíš do Německa. Bratře Franku, ano, ty se do Německa s touto zvěstí vrátíš. Já říkám ještě jednou, ne já jsem tyto cesty hledal a nalezl, ale jedno jisté, že my s pravým srdcem můžeme říci, jak jsme to v úvodním slově slyšeli a sebou četli, my jsme spasení skrze krev nové smlouvy. Bůh ten Pán nám to tajemství své vůle se svou krví vykoupeným zástupem zjevil. On nám ten rozdíl, který bratr Branham stále znovu zdůrazňoval, dal vidět. Existuje ta církev a existuje
ta ven zavolená nevěsta, ten všichni se ženichem souhlasí a Boží zalíbení má. Nyní se dostáváme ještě rychle k Matouši 25. Prosím, čti ještě ty první tři verše. Matouš 25 od verše 1 a 4. Tehdy podobno bude království nebeské deseti panám, kteréžto zavše lampy své vyšly proti ženichovi. Pět pak z nich bylo opatrných a pět bláznivých. Ty bláznivé zavše lampy své nevzali sebou oleje. Opatrné pak vzali kromě svých lamp také ještě olej v nádobách svých. Pánu dík. Toto slovo u Matouše 25 náleží ku Matouši 24, verš 45 a 47. To rozdávání uskladněného pokrmu, toho zjevení všech tajemství božích náleží jednoduše k závěru toho, co Bůh pod krví vykoupeným zástupem dělá. Prosím, zapomeňte nyní jednou ty verše 50 až 51, že bláznivý služební povstane a to své dělá. To se vždycky děje, to jsme také u Matouše 13. Pán to semeno rozséval, nepřítel přišel za ním. Nechte jednou tyto verše, které vám neplatí a mě neplatí, nechte tyto verše jednou zcela napravo nalevo ležet. Zaměřte se jenom na ty verše, které Pán doslova, slovo po slově a zvedám Bibli před živým Bohem. Pán ty verše 45 až 47 nahlas silně vyslovil. Haleluja. A potom čteme, prosím, udělejte to přemoštění k Matouši 25, tehdy, když to se bude dít, že ten pokrm, to rozdávání děje, potom, to království nebeské deseti panám podobné bude. A nyní, bratři a sestry, skutečně na tom záleží. Ty jedni věří v to povolání, oni věří, že Pán mě ten text provolal, ale ty ostatní, kteří jenom na bratra Branhama odvolávají, oni čekají na vytržení, mluvte s nimi. Ano, to vytržení se děje. Mluvte s nimi, ale s tou službou bratra Branhama všecko svůj konec nalezlo, potom nepřijde už nic. Bratr Frank nemá povolání. Bratr Frank zde nepotřebuje toho slyšet. Bratr Frank je toto a bratr Frank je ono. Uvidíme, jak ten výsledek bude. Kde budou ti, kteří ten respekt před Božím povolání mají
a přijímají, nabírají a kde budou ti a zde je ten zvláštní olej v Betzbánkách, které my neseme. A toto zjevení Boží nám Pán z milosti daroval. My máme obojí, to osvícení, ano, lampy, a máme ten žbán s naplněným olejem. A ve všech těchto letech jsme pod pomazáním a inspirací Ducha Svatého celou radu Boží mohli zjistovat. Já to říkám s bolestí. Všichni, kteří to, co Bůh přítomně dělá, odkládají, ti při vytržení budou odloženi a k těm bláznivým budou náležet. Tak jak ten bláznivý, který od verše 15 až 51 popsán je. Obojí je, nebo půjde do naplnění. Ty moudré budou slyšet na to, co ten moudrý a věrný služebník ve jménu Páně zvěstuje. Ty blázniví zůstanou stát u bratra Branáma a to zklamání svého života prožijí. Já to nemohu změnit, Bůh to tak předpověděl a tak se to děje mezi námi. A nechť Bůh daruje milost, aby všichni správně porozuměli, přijali, nabrali. Už jenom jedna poznámka, kterou jsem jednou již udělal, když jsem to povolání a to pověření musel vykonat, tak má vroucí modlitba se slzami k Bohu byla: milovaný Pane, daruj mně milost, aby z mých úst jenom tvé slovo zaznělo. A daruj milost, aby všichni, kteří tvé slovo z mých úst slyší, byli u toho, když se vrátíš a ty tvé vezmeš domů. Já věřím srdečně v to, že Pán všecko ve stejnou kroku z nevěsto zavede a bude zjeveno, kdo moudrý a bláznivý byl, kdo jenom na bratra Branáma odvolával, anebo kdo se na Boha a Boží slovo odvolal. A při tom, co Bůh přítomně dělá, účast má. Nechť, jak již často řečeno, to zvláštní požehnání Boží na všech sloužících bratřích daleko ve světě spočívá, aby všecko správně porozuměli, to slovo nesli, pokrm rozdávají a pravá nevěsta do stejného kroku zpět zavedená bude. Žádné cizí učení, už jenom zjevené svaté slovo Boží. A můžeme říci: milovaný Pane, ty jsi nám to tajemství tvé vůle zjevil. My ti za to děkujeme, daruj nám tvé zalíbení na to, abychom při vytržení mohli mít účast. Buďte požehnáni s tím požehnáním všemohoucího Boha ve svatém jménu Ježíš. Amen.
Povstaneme k modlitbě. Nebeský Otče, my ti děkujeme z celého srdce za toto biblické probírání slova s bratrem Frankem dnes ráno a prosíme tě, požehnej všechny bratry a sestry daleko ve světě, kteří slyší toto vysílání. My jsme to slyšeli, ty jsi nám to tajemství tvé vůle zjevil, oznámil. A my všichni prosíme sami za sebe a za církev živého Boha, kteří tvoji poslední zvěst věří. Nech tvé zalíbení na nás všech spočine, nebo tvůj příchod je velice blízko. Požehnej tvůj lid. My o to prosíme ve jménu Ježíše. Amen. Schauen, den der für mich schaut, allzeit Jugend.